와, 주전의 아타크. 볼까, 뭐, 갓데미오. 나시다, 랜덤 게임플레이. 어? 헤이. 헤이, 웨어, 워. 옵스. 브라더후드. 이즈 비즈니스. 트랙터 에이지. 나 포워드 코프는 것이죠. 우리 이름은 스타비트. 네? 예시시 그리스데. 닥텐스도 하네봐. What in the sweet name of Jesus? Unbelievable. What? Hustý. Nechápu, jak s tím zlítli, to se ještě nikdy žádnému nepovedlo. Hej, stávaj, děvče. No dobrý, kde jsem to? Jo. Jena Rejdoš. Kriste. No vidíš teda. God damn it. What the? Whoa. Říkáš. Hey, wait a minute, co to tam je za bordel? Tam jsem už nějak nikdy nebyl. O? I'm sure you've all seen or heard about the latest issue of Republic Occurrences. Without any bold claims by our intrepid reporter. Since he's been living among us, undetected. What? Jesus. Stop that bit. That does not. Oh. Damn it. You give check. Talk. Easy business. It seems they need the sunshine only twice.
Okay. Dammit, já zapomněl vypnout rádio, co? Oh. Easy. Tu. Komando jak prdel. Jde někoho kopnout do řití. No to snad. Já to budu muset obejít jako největší trapák, až ta kravina prostě neumí plavat. Dětská krypteta, ne? Já mám čo. Chápu, já si ho chci dát. QS, ho. Ještě trošku pořešíme, ne? Why not? Jesus! To je kokot. Hej. Stavej. Tak si dožu tady pro toho pána. Neudělejte mi tu moc velký bordel. Bude něco lušleš. Lušfl. Cliff. Co tím budeme srát, jdeme jim rozbíhu. Huah.
Hello. To je nějaký tvoř. Ale myslím, že to nestihne. Sparta! Enjoy! Oh my god! Paralyzed. Fuck you. No děti, to by bylo. To bylo rychlý, ne? Je prostě tři ty vole týpci. Úplně marný. Heavy Raider! Ale tak pozabijíme to všechno. Ježiši Kriste, ty ne, chlapče. Ty noč, vole. Čo, no to? No. Oh, they be sure. Message to Alexander Strelnikov. My esteemed Mr. Strelnikov. I know someone of your profession values discretion above all else. But I have to honestly say, screw that. I mean, come on. One bullet halfway across town. Ještě, vole. Clean off. You, sir, are an artist. Are all the assassins from Russia as good as you? God damn you. Doubt it. But listen, your secret's safe with me. Eddie Winter, signing off. Nice, nice. Vy jste se z toho všichni neustříkali, jaký jsem páčidlák. Bože, bože. Ah, key. No to snad. No. What's going on, people? Časák jak prde. No jak si tam dostaneme? Uhni, vole. Vlastně když se dveře v prdel a u toho mám ten klíč. No tak to je easy business. Dám mi úplně k prdel, pán, že lidi mlátím ty vole tyčí, ale to... No to snad. Jistě. Easy. Jesus, tady všechno zamčení? Já se tady asi nechci takhle omezat, ne? Mám jít prostě do prdele. Evidence room. Stejně nevím, kde to bylo. No. No to snad. Aha, to by tady bez tak. Umě. Tady je spousta užitečného šitu. Sypeš. Já už chrát tady přiblitý odpalač atomovek, vole. Per random, berem. No, no, tak to je všechno. No. Detective Valentine. Nick. Listen, I'm sorry. You've got every right to be upset. You need to believe me when I tell you I had no idea. Operation Winter's End was my baby. I believed in it. I still believe in it. It kept us all in the dark, me included. I got briefed this afternoon, and they laid it all out. The whole thing. His deal with the DA, his agreement to bring down the families, his idea to record the holotapes and incriminate all known associates, and them needing a legitimate op.
and a real task force to make it all look like Winter was the focus. Sweet. It was the plan all along, Nick. No dobrý, no, ale tak to bude docela krátký nějaký, ne? Ještě venku něco pobiju, až tady babovka. Why not? Rozdám nějaký bordel. Tak budem doufat, že se tady něco stane po cestě, Jesus. No to snad. Jo, ve Skyrimu si dostával XP aspoň za každou zlomenou pičovinu. No jasný. Prostě po vodě nepůjdem, že jo, nejsme Jesus, takže... Tentokrát to obejdem tamhle tudy třeba. Nějak, mazáně. V nejhorším uděláme. Jen. Takže mám pocit, že tady asi jen tak nehrozí, že by nás něco vyskočilo. Co? Kde je nějaký most? Až tamhle. Easy. To je dětka. Come on. What? Hey, pípku. Enjoy. Woo, I'm with a robot. Co to přežil? Jo, vypadá to, že jo. Dobrý. Promiň, robu jde. Zmaď ho. Ty vole, no. Ty jsi to dostal dost. No, nebudeme tě tady zdržovat. Tady, synthetation. Tam má kucí, dobře. Co to tady furt meláte? To neslyším, nemám na hlavě svý hajzlový sluchátka. What? Ach, jo, ukecali jste mě. Na to snad. Tak pojďte. Ty kuci, pojďte, co dělat? No? Jaký people? To mi nezmení. Co to je za prase? Hej, prase! Pojď, čo? Prase. Výborně. Tak.
tebe jsem tady čekal, ty praso hnuse. Pozdě. Přesně. Přesně jak říkáš, děvče. Oh, damn it. Kde? Tak pojď, pojď. Na férovku. O, ten jok. Jesus. No to snad. Ty pečo. To si máš prd. Zali za země ten zmrt. Hustý. Tak to je nejvíc. Assault Marine fucking armor. Tak to je easy. Akorát jsem si bodnul asi v 18. patru najednou. Což je trošku špatně. What? Hej! Hlava minus. Home run nation. Co pak to je tady za lidi? Dobrej. Jdeme kamarádi. A nechcete si to ještě rozmyslet? O? No tak. Utíkej, bobe! What? Kde jste se tu vzali, vaši? Ej, máš tečku, prasohnu se. Na druhou. Hovno ksichte. No a to si děláš, prdě. Debílku. Debílku. Vez nestíhaj. Hey, hey, prde. Hey there. Stavej. Stavej, když se mluví královna. So can we stop worrying about paying tribute to those raiders? Hmm.
I hardly broke a sweat kicking their asses. Thanks. It's good to know we can count on yeah. you guys when we're in trouble. Easy fucking business. Tak jo, tak zatiaľ.